já jsem srab. I got a bad feeling about this. Byli jsme s Patrikem pozváni do brněnské střelnice CS Solutions a asi neexistuje vesmír, ve kterém bychom takovou nabídku dokázali odmítnout. Už jen kvůli výběru zbraní a možnosti zastřílet si bez zbrojního průkazu pod dohledem zkušeného instruktora. Takže, největší blbost, co dělat, je střílet se dvěma najednou. Ještě nejsou teda natažený, takže připravím jednu. Okay. Připravu druhou. A teďka, po první životě zkusím tuhle tu největší blbost, teda v realitě. No, to já absolutně nevím, kam střílet. Absolutně mimo. Tak schválně, přitáhneme to. A koukneme se na to. Jako jo, jedna. Patrik se srabácky rozhodl střílet jen jednou pistolí. Skoro jako kdyby dělal zkoušku na zbroja. Což CS Solution sice umožňuje, ale my jsme tam šli střílet jen pro zábavu. Největší blbost po druhé. Nezapomeň na ty. Jo, jsem kuchátka už nasazu. Tak já tam ten jeden krásný zásah. Přejší už jenom je mít blízko u sebe, samozřejmě. Já jsem to dával, tyjo. Ale stejně jsou tam dvě, no. Jo, no. Takže, verdikt. Verdikt, jako docela na hovno. Mohli jsme si aktualizovat i naše znalosti první pomoci, což se ukázalo, že je docela nutné. Na tvář a měla bych slyšet, minimálně 3 až 4 hlasité pravidelné nádechy, výdechy. Takže bych měla slyšet a záchrance bych měla hlásit. Takže je to o tom, že spolu komunikujeme. Jsi připravený? Jsem. Výborně, budu předávat na 3. 1, 2, 3. Výborně. Jsou 3 situace, jo? Buď na mě někdo míří. Instruktor nám nezajistil jen bezpečnost před námi samotnými, ale podělil se s námi také o své zajímavější zkušenosti. Třeba jak učinit zbraň nestřelbyschopnou. Tak ta zbraň není střelbyschopná z něho. To znamená, že já můžu buď sebírat, bojovat, a můžu sebrat ani dítě, manželku a zmizet. Už mi ta zbraň letí do obliče. To samé, když tu zbraň bude někdo takovým způsobem tahat od někud a tak dále, pokud já jí takhle přišel. Přitisknu tomu tubu, zase zabráním tomu oknu. Klidně mu pomůžu, že mu klidně něco vymyslí a můžu jít zase. Jasně, ještě si střelí do nohy třeba. Jasně. Takže to funguje. A pak je to zase klí, jo. A ještě stará boní. Ta zbraň pak není schopná střílet dál. Ale to teda nehodí tím závěrem, nebo to hodí? Jasně, závěrem hodí. Jo, jasně, takže já jsem si říkal právě. Nedržíte ten tlak, ale zabráníte tomu, že to náboj musí vyskočit. Aha. Co nejpevnější to chytnu, úplně co nejpevně. Namířím tím směrem hezky. A tady se celým si. Jako absolutně nic. Jakože fakt jako... Dobrý, Martine. Absolutně nic. Jakože jsem myslel, že to bude nějak nepříjemný. Ale to je fakt úplně v pohodě. Na 50 metrech jsme si pak mohli užít i ty delší zbraně. No a my jsme si to vážně užili. To bylo všechno na jednoho místa. Nebo jo, jsem byl úplně levej. Já jsem zkoušel mít teda obě dvě oči otevřený a musím říct, že jsem si vůbec nebyl jistý, že jako nemusím být správně. Jsem levej.
díky za vaši pozornost a CS Solutions za skvělý den. Pokud si chcete zastřílet i vy, mrkněte na jejich stránky, kde je řada atraktivních střeleckých balíčků. A já to najdu. A jo, lehonky. Když to člověk dá dobře. A kropím. A kropím.